vlastně vůbec držet naši kameru nebo ten přístroj, se kterým natáčíme. Druhou rukou částečně ze spoda, částečně z boku ruce stisknu k sobě. No a pokud s tou kamerou nechci zrovna chodit, tak mohu přitisknout ještě kameru takto k oku k hledáčku. A zde je velice dobré, když my vlastně ty ruce nebudeme mít takto od těla, ale když si je opřeme, zapřeme o tělo, Můžeme si všimnout, že já bych tu nohu od toho stativu mohl zabrat i takto od země, nebo i celou tu kameru bych mohl takto zabrat od země. A jistě se shodneme na tom, že ten záběr záhy vypadá úplně jinak. A je úplně jedno, jestli točíte na kameru, digitální zrcadlovku, tedy foťák, GoPro, a, nebo třeba mobil. Ty postupy, které si v tomto kurzu představíme, se totiž dají aplikovat na úplně libovolné zařízení, které pro tvorbu videa použijete.